víc jsem udělal. Čestný slovo. Lujba! Otevři! Teď nemůžu! Dělej! Teď to nejde! Říkám ti, otevři, prosím tě! Lujba, zadu u altánu stojí chlap! Pořád na jednom místě, viděla jsem ho z ložnice. Proč to páníš? Ano, nevzpomínáš si, kam jsme dali tu moji zprávu. Jak jsem si v ní dělal poznámky, ten tlustopis. Ty tam spálíš, prkínko! Měli jsme zůstat v Olomouci. A ty pořád ale, košár mě potřebuje, aby se košár vedle... Hodně huláky. A co je? Co pak já říkám něco, co by někdo nemohl slyšet? Ty by ses nezeptal, ani kdyby zavřeli mě? Ale někdo z vás se přece na košaru musí zeptat, aspoň zeptat, co s ním já, tak sakra už do prdele! Lulo, já jsem tady něco našla. Šťastní lidé, co my jsme? Jen socialismus může přece učinit lidi šťastnými, ne? Chceš ho vidět, kluka? A co? Ježíš, na tuhle hodinu přece ho nebudeme budit. Co jsme? Jsme ještě lidi.